Nejen nemocnice nebo doly v Česku čelí v těchto dnech útoku hackerů. Pomocí virů napadly počítače a účty i youtuberovi a grafikovi Adamu Jíchovi. Ten má zablokovaná všechna videa a také přístupy ke svým účtům, včetně svého youtubeového kanálu. Všechno jsem se snažil jakoby vrátit, už se mi skoro dostali na Facebook, ale to jsem stih. Jakoby znova obnovit to heslo. Adam Jícha je 23-letý youtuber z Plzně. Jeho kanál Rotwelden sledovalo přes 310 tisíc lidí, a to až do včerejšího večera. To totiž Adam zjistil, že už není jeho vlastníkem. Stačilo jedno kliknutí na příchozí mail a stažení programu, který obsahoval takzvaný malware. Hackři se dostanou do počítače a odcizí jakoby jakýkoliv informace, co jsou dostupné. Mně například se ještě stalo, že mi odcizili občanku a koluje na internetu na prodej. Adam tvrdí, že už se hackři nabourali do počítačů dalších přibližně 50 youtuberů po celé Evropě. Jejich cílem jsou prý peníze. Ty stopy by měly vést do Ruska, jedná se o nějaký hackerský fórum, který propagují právě kryptoměnu a chtějí na to vydělat přes ty streamy. V tuto chvíli Adam udělal jedinou správnou věc. Okamžitě kontaktoval administrátora serveru a ten snad v řádu několika dnů bude schopný mu účty vrátit. A pro všechny ostatní, vždy mějte zazálohovaný počítač a nikdy neotevírejte neznámé programy a přílohy e-mailů. A velké problémy způsobili hackři i v dolech OKD a v Benešovské nemocnici.